Škola generála Klapálka v Kralupech nad Vltavou a první školní den, který letos začal netradičně až 4. září. O to víc se možná prodloužila netrpělivost prvňáčků, za kterými se pojďte nyní s námi podívat. První zvonění v životě 6letých a 7letých prvňáčků odstartovalo jiný režim, nejen pro ně, ale i pro jejich rodiče, kteří přišli na zahájení školního roku s nimi. Já bych chtěl za město popřát dětem, hlavně dětem, aby se jim tady vidělo, aby každý den chodili do školy rádi, aby se jim tady dobře učilo a aby se sem těšili. A ve čtvrtek a v pátek už se budeme učit s dětmi 3 hodiny, budeme mít do 10:45 a zase potom je odvedu do družiny, kde paní vychovatelka s nima už půjde na oběd ve čtvrtek. A jenom mám prosbu, bylo by nejlepší, kdyby ty děti chodili do družiny, aspoň to první pololetí všichni, protože tam vlastně se utváří kolektiv, všechno se učí společně a opravdu mám s tím dobré zkušenosti, potom jsou i docela dobrá parta. Ze školního rozhlasu zazněl i hlas paní ředitelky, která všechny žáky slavnostně přivítala. Otevřeli jsme 3 první třídy, je tam 29 až 30 dětí. Vlastně letos jsme u zápisu museli dojít k takové netradiční akci, že jsme i losovali, protože se nedostalo v podstatě na všechny, takže podle zákona, pokud jsme chtěli, a to jsme chtěli být objektivní, tak jsme museli vylosovat a některé se nedostalo. Takže v podstatě 3 třídy po 30. V současné chvíli má škola 730 žáků, 43 učitelů a 6 asistentů pedagoga. A jak se ve velké škole líbí novým žáčkům? Dobře. Dobře. Líbí se mi. Dobře. Někteří prvňáčci nám dokonce pověděli, co bude ve škole nového oproti životu ve školce. Učení. Úkoly. Že budu sedět a učit se. Během letošních prázdnin se ve škole generála Klapálka nezahálelo. Kromě menších renovací učeben, nových lin a barevnějších tříd došlo i na větší změny. Udála se tady rekonstrukce celé jídelny, celé kuchyně hlavně a části družiny, kdy přibyly nové třídy ve družině, aby se sem vešlo více dětí. Rekonstrukce té kuchyně je samozřejmě velká akce, stálo to více jak 15 milionů korun a vlastně veškeré prostory se totálně vybouraly a zařídili nově, včetně nových zařízení, které tam jsou. Na středu 6.9. bylo vedení školy nuceno vyhlásit ředitelské volno. Bohužel při předběžné kolaudaci nám hygienická stanice nedovolila otevřít již dnes 4. září, ale až ve čtvrtek, kdy doběhnou všechny testy vody, která se zde používá a je nutné, aby tyto testy byly v pořádku. Takže to byl jediný důvod, že se nestihla firma, která nám to dodává, dodělat tyto testy. Další rekonstrukce, tentokrát je chodníků, probíhá přímo před školou. I ta byla oproti plánům mírně posunuta. Konec by měl být 21. září, by měly být dodělány oba chodníky, jak zde před školou generála Klapálka, tak ve škole v Mikovicích. Trošku problém v tomto období je, že se firmy moc nehlásí do výběrových řízení. Měli jsme přihlášeny pouze 2, byť bylo veřejné to výběrové řízení. Je málo materiálu a hlavně firmy nemají lidi, takže proto to postupuje tak pomalu. My jsme se snažili zajistit i prostřednictvím technických služeb, aby byly přístupy do školy připraveny, aspoň v takové míře, jako jsou, aby lidi nemuseli chodit přes to bláto. Za to se jim samozřejmě musíme omluvit, ale není všechno jenom v našich silách, jsou tam samozřejmě vlivy i ostatní, ale budeme se snažit to dát co nejrychleji dohromady. Školní rok byl úspěšně zahájen a nám nezbývá, než popřát všem žákům trpělivé učitele a všem učitelům šikovné a pilné žáky.